Michal Farník, předseda Studentské komory Rady vysokých škol. Dobrý den. Dobrý den. Přibližte nám memorandum. Kdo se na něm podílí? Memorandum podepsali tři subjekty. Jsou to jméně Studentská komora Rady vysokých škol, Národní parlament dětí a mládeže a Česká středoškolská unie. To dvě asociace, které zastupují středoškolské studenty a jedna asociace, která zastupuje vysokoškolské studenty. Jak se vytvářelo? My jsme v rámci projektu Evropa 2050 mluvili s Honzou Gondekem, Pavelem Štorkánem a Vojtěchem Hradečným o tom, jak by měla probíhat spolupráce středoškolských a vysokoškolských reprezentativních organizací. A došli jsme k vytvoření vzájemné platformy, která by měla sjednotit tu komunikaci a nějakým způsobem být průhledná pro všechny ostatní hráče, kterou jsme nazvali Studentská konference České republiky. Takže co je cílem toho memoranda? Chceme vystupovat jednotně ke všem partnerům, kteří se pohybují okolo vzdělávací oblasti, ale i mimo ní. My bychom rádi komunikovali studentská témata nebo témata, která zajímají mladé lidi, ať už to jsou témata, která se týkají klimatu nebo nějaké, řekněme, rovnosti postavení nebo rovnosti ke přístupu ke vzdělávání, které se týkají mladých lidí a které vlastně, řekněme, tvoří naši budoucnost. Já vám děkuji moc za váš čas. Díky.